Vítám vás u prezentace ohledně instalátoru nové generace, Linuxového instalátoru. Konkrétně momentálně se Agama používá pro OpenSUSE a pro novou jakoby rodinu produktů založenou na Alpu, což bylo na jiné přednášce asi vysvětlené. To je pozadě nový verze jakoby těch Enterprise Linuxů budou na tom založený, takže plánuji taky používat tento instalátor. Čím je to zajímavý, si hned řekneme, ale první, co bych rád, je, jak má vypadat jak má vypadat ideální instalátor. Pak představíme trochu tu Agamu, co to je a jaký má feature nový oproti předchozímu třeba instalátoru. A pak, co jsme se jakoby technicky nějaký zajímavosti, co se tam používá, jak je to spojený a všechno. Tak, já rovnou dám dotaz, kdo z vás někdy instaloval Linux? Všichni. A zákaznější dotaz, kdo z vás instaloval, koho z vás tak bavilo instalovat ten Linux, že hned chtěl instalovat nový? No, to už je menšina. To už přesně ukazuje klasický problém instalátoru. Instalátor je něco, co toho uživatele zdržuje od toho, aby začal používat ten svůj nový Linux. Takže instalátor to je těžký v tom, že může uživatele hodně odradit. Když něco nefunguje, když se něco rozbije, tak prostě instalace není a nefunguje to. A když funguje, tak ideálně uživatel to stejně nezajímá, chce být co nejdřív v tom svém novém systému, aby se s ním začal hrát, zkoušet ho, co umí novýho a podobně. Takže ten ideální instalátor. Několik otázek se musíme zodpovědět. Za prvý, co to teda vlastně je. Kde by měl běžet? Jak by měl běžet a pro koho je vlastně určený. Takže to je taky důležitý si říct. A co by měl umět ideální instalátor je neexistovat. A to vyloženě doslova. Pro uživatele by ideální instalátor měl být takovej, v podstatě přijdou k počítači, novému počítači, nebo nový server má admin a ten server už je přesně nastavený, jak potřebuje, je nainstalovaný, jenom ho zapne a je v tom svém Linuxu, s kterým začne okamžitě dělat. Přesně má všechno nastavený, jak by si představoval. A teď samozřejmě ještě otázka, co je to všechno. Jo, teď má to napartitionovaný, jak potřebuje, má tam třeba RAID, když ho chce, nebo LVMko. A ideálně, aby to nemusel tomu počítači říkat, aby to počítač sám věděl. Já myslím, že takový instalátor opravdu neexistuje, aby tohle všechno věděl, ale Linux instalátor neřeší jen tohleto, řeší i různý software, co by tam měl mít, nějaké bezpečnostní věci, protože přece se to liší, když to člověk používá doma na nějaký hraní her, nebo když je nějaký super bezpečný software, tak musí splňovat třeba i nějaké certifikáty a tohle všechno by to, zvlášť u těch serverů, třeba by to mělo být okamžitě od ty instalace. Nesmí tam být nějaký okno, v kterém ten server není bezpečný. Kdyby se mohlo stát, že by se to někdo dostal, rychle tam něco upravil a pak teprve by se dokonfiguroval ten server, aby byl bezpečný. Já myslím, že ideální ukázka je rootovský heslo a otevřený SSH port. Pokud má někdo veřejný server, kde má otevřený SSH port, tak v logu je vidět mraky pokusů všemožných botů, kteří se pokoušejí uhodnout nějaký triviální rootovský heslo. Jo, a zazadit prostě ten server do nějakého botnetu a používat ho k hromadným útokům a podobně. Takže jakoby ten instalátor by měl zajistit, aby to okno tam nebylo. Protože opravdu ty boti to zkouší na vše možné adresy a okamžitě. Tak, kde by měl běžet ten instalátor? Ideálně všude, kde běží Linux. Protože, abyste člověk ten Linux mohl nainstalovat. Ale tím, jak se to rozšířují možnosti, kde všude Linux běží, tak to už tak úplně neplatí. Například v automotive. Člověk asi nechce instalovat přes palubní počítač ve svém autě, nebo jsou různý, dejme tomu, pračky, a nebo v dopravních prostředcích obrazovky ukazují, která byla další stanice. To taky jako nikdo nečeká, že se bude instalovat, jestli prostě tam někdo přijde, připojí klávesnice a nainstaluje to do toho autobusu. Jo, takže v podstatě ten instalátor má smysl tam, kde se čeká nějaká určitá potřeba to trochu upravit po nasazení.
pro případy, kdy jsou to stejné zařízení typu spousta autobusů nebo třeba v tom automotivu, tak typicky už se používají předpřipravené obrazy, které se jenom nahrajou do toho daného hardwareu a snaha je naopak, aby to uživatel nesměl nějak si upravit, případně jenom jako přes definované rozhraní toho daného zařízení. Aby se to právě nerozbilo. Typicky člověk nechce, aby auto najednou chtělo rebootovat nebo podobné věci. Tak jak by se měl ovládat ten ideální instalátor? Tak klasika je samozřejmě lokálně. Člověk koupí ten nový notebook, dá do něj DVDčko, možná teď už ani ne DVDčko, dá USBčko, nebo mu to nabutuje ze sítě, ale lokálně ho ovládá. Sedí prostě před tou obrazovkou a dává ty své volby nějaký do toho instalátoru, aby se mu nainstaloval ten Linux. Což je pro to desktopové použití, ale pro serverové použití, tak už to není zas tak běžný, že by člověk měl ten nový server v serverovně. A teď k němu přišel, připíchl si tam klávesnici, připíchl si tam obrazovku, ale chce to dělat vzdáleně. A samozřejmě je otázka, jak vzdáleně. Jestli takový to klasický, jestli tam připíchne přes svůj notebook, nebo řekl bych, že poslední době je třeba běžnější přes tablet. Prostě admin chodí s tabletem a ovládá si, kouká se, co se jak děje a už to dělá přes tablet. Samozřejmě ještě odvážnější přes nějaký chytrý telefon. Čím je to menší, tím je to pro admina jednodušší doběhnout do té serverny, kouknout se, jestli to je zapojený, vytáhnout telefon a začít ho hned instalovat. Že nemusí běhat k nějakému notebooku, který má dál, nebo sebou ho i tahat, ten notebook. A třetí, co je to automaticky. Ve chvíli, kdy je to nějaký, dejme tomu datacentru, administrátor, a teď se stává, že těch serverů instaluje jako tisíce, nebo má jich tam tisíce a potřebuje nějakým způsobem administrovat. A ty servery musí být jeden jako druhý, aby se mu to taky dobře spravovalo. Tak ideálně to chce v podstatě neovládat, chce to mít automaticky. Ale chci tam mít nějaké ty své volby v tom instalátoru, aby měl zaručený, že to vypadá tak, jak to vypadá. Příklad je například, když v tom datacentru to manažou přes SALT, tak by chtěl, aby ten instalátor mu automaticky nainstaloval SALT, dejme tomu dal tam certifikát pro ten SALTí server, aby ten stroj mu věřil a taky, aby věděl, kde ten SALTí server je a mohl. A pak už v podstatě přes SALT si to nechá všechno nakonfigurovat podle potřeby. Takže automatická instalace je důležitá pro ty velké nasazení. No a pro koho? To je taky velká otázka, protože lidi jdou z různých prostředí. Přece jenom někdo, kdo přijde třeba z Windowsu a instaluje Windowsy, tak očekává od toho instalátoru něco trochu jiného, než někdo, kdo přichází třeba, jde vyzkoušet OpenSUSE a jde z Fedory, tak má jiné očekávání od toho instalátoru. A pak jsou lidi, co třeba jsou právě serveroví, nebo si hrajou z Raspberry Pi, kde fakt deployují image a teď chtějí zkusit něco většího, takže mají trochu jiné očekávání od toho instalátoru. A to je samozřejmě těžké jakoby splnit pak všechny podmínky, aby to bylo jak pro toho začátečníka, který pozadě to nechce téměř řešit, a pro nějakého zkušenějšího uživatele, který si chce jako ten Linux vyladit, už ví, co chce, třeba balíky nebo nějaké zabezpečení. Už, jo, a je to i o tom, jak ten instalátor s ním komunikuje. Jo, jsou termíny, technické termíny, které se dají použít na někoho, kdo třeba přichází z Fedory, ale pro Windowsího uživatele ty to vůbec neřeší. Typu ve Windowsech jsou jedny okna, tak chci GNOME, chci KDčka, GNOME, chci XFCčka. Ten uživatel neví, prostě na Windowsech má jedny a neřeší to. Jo, naopak, když jde někdo, prostě zná Ubuntu, Kubuntu, Xbuntu, bohy co ještě Ubuntu, tak má už se v tom orientuje a chce mít to prostředí, na které je zvyklý. A s tím souvisejí ty zkušenosti, protože přece jenom někdo, kdo si s tím Linuxem, dejme tomu už 10 let, ho používá, tak bych chtěl od toho instalátoru něco jiného, než někdo, kdo s ním začíná. A samozřejmě pak jsou různý cíle, co mají ty uživatelé. Jedni jsou vyloženě mít ten desktop na hraní, který ideálně prostě rychle nainstaluje a může si začít hrát ty své oblíbené hry. A jiný cíle má, dejme tomu nějaký kritický právě nasazení serveru, kde je potřeba mít nějaký záruky, že to opravdu dělá to, co dělá, není tam zbytečný žádný otevřený port.
A dejme tomu i třeba nějaký certifikace, že to splňuje nějaký FIPS nebo nějaký další certifikace, které jsou potřeba v dané firmě. Prostě daná firma vyžaduje, aby měla, aby mohl se vůbec stroj zapojit do jejich interní sítě, tak musí splňovat nějaké podmínky. Takže takový člověk očekává toho instalátoru, že prostě to nainstaluje tak, aby to ty podmínky splňovalo, aby se tam dalo nasadit. Tak, teď si uděláme ukázku CETA a GAMA. Tak, já to tady pustím. Je to v podstatě nezrychlený záznam, co jsem v pátek instaloval. A je to ta na virtuálce, je to vidět přes Work Manager. A nebo zadě komplet, je to ISO, který se nabutuje. Je to poslední ta staging, což to má nejposlednější, co je. Tady rovnou řeknu, tohle nějaký omyl, se mi při stříhání podařilo. Přiznám se, nejsem profesionální stříhač, rovnou jsem tam nějakým způsobem jsem tam dostal zrychlá verze, takhle to normálně běží. Teď v podstatě nahrává prostředí, tohle to je to webový prostředí, tohle embedded Firefox. Tam byla na začátku jedna zajímavá věc, ten pauzu. Tam se dá vybrat ze dvou distribucí, buď to novej Leap nebo Tumbleweed. Myslím si, že momentálně je to asi jediný instalátor, který umí instalovat víc distribucí. Původní plán bylo, že by zvládli i ty Enterprise distribuce. Tam máme drobné potíže s balíkama, který se snad vyřeší, aby ideálně by mělo být možný instalovat si více různých distribucí jakoby z jednoho ISA. Že člověk si stáhne jedno ISO na stránce a tam si pak na tom ISU vybere, co chce vlastně instalovat. Jde to samozřejmě jenom pokud jsou to NetISA, který tahají repozitáře od někud z internetu, protože kdyby všechno bylo na tom ISU, všechny produkty, tak by to bylo strašně velký ISO. Tam to úplně nedává smysl. Ale je to taková jedna ze zajímavostí Agami, že zvládne právě víc distribucí. Jo, tady je teda další věc, co ta Agama má oproti klasickému instalátoru Jastimu, je, že to je všechno na jedné stránce. Koukal jsem, že myslím si, že novej Fedozí to má mít dost podobně. A takže to běží dál. Jediná povinná položka, co je potřeba zadat, je rootovský heslo, protože jak jsme se bavili, tak musí to být bezpečný od začátku. A kdyby tam bylo předefinované heslo, tak by to samozřejmě bylo nějaký jednoduchý, který by se zkoušelo. Kdyby to bylo vygenerované heslo, tak dost hrozí, že uživatel by si vůbec nevšiml, že to má nějaký vygenerované heslo a pak by nebyl schopný se přihlásit do systému. A tady je ukázka teda, co umí změnit ve storage. Tady je podstatě použití LVMka, použití kompletního šifrování. A Agama podporuje i právě full disk encryption. Je to, a podporuje FDE2. Což znamená, pokud má ten daný hardware, ten zabezpečený prostor, tak stačí zadat heslo k disku jednou a pak už se to při dalších bootech to bere to heslo z toho systému. A tady je možný vidět, že tady si člověk vybere nějaký volby a tady pak vidí, co se reálně teda stane. Jo, který partičně se smažou, co se udělá. Jo, že tady vznikají nějaké LVM-kové části, zašifrovaná partišna, pak tady je, protože to je přes EFI nabutovaný, ne, není to EFI, tak je to Legacy, takže je tam speciální partišna pro Group 2. Takže jakoby člověk vidí, co se děje a co je jakoby výsledkem těch jeho voleb. Tak a pak ještě tady ukážu, jak se modifikuje software, protože momentálně je to přes paterny. Jo, takže tady si člověk může vybrat, jestli tam chce KDčko, GNOME, LXDN. Máme jich spousta těch patternů, momentálně řešíme i to, jak uživatel nějakým způsobem pomoct v tom výběru. Tak a tady v podstatě už začne instalace, tady už končí ukázka. Nepotřebuji ukazovat, jak dlouho to trvá. Není to zas tak pomalý, jestli tam bylo vidět, tak ten základní měl 800 mega. Instalace většinou trvá do 5 minut na nějaký virtuálce. S rotačním diskem.
A tak já to se pokusím vrátit zpátky. Takže jsme si poslední ukázali to hlavní, to je ten webový frontend, co má Gama. A pak samozřejmě tam i command line, to je pro použití právě, když některý uživatelé to za první preferují, jsou na to zvyklí, že se instaluje command lineou. Víc ještě o tom pak zmíním později přímo v té command line. Umí to ta automatickou instalaci a na backendu je dbus. Jo, je dbusí rozhraní. Jo, ten webový frontend, proč jsme použili webový frontend? Je to přesně z toho důvodu, jak jsem mluvil o těch různých zařízení, jak se to ovládá. Tak problém je klasický instalátor, který používá jenom tom QTčka, tak problém je pak jakoby běhat to na všech těch možných zařízeních, jo. Protože každý výrobce zařízení, třeba dejme tomu i těch mobilů, těch tabletů, každý se snaží, aby měl webový prohlížeč, kterým si lidi můžou prohlížet web. Jo. My momentálně nevíme, co jako dalšího bude. Třeba za chvíli na chytrých hodinkách, čeho budeme moct prohlížet web. A ve chvíli, kdy tohle nastane, tak pak bude možný prostě vzdáleně instalovat přes ty hodinky, nainstalovat Linux. Jo. A výhoda je, všichni chtějí, aby byl prohlížeč na jejich zařízení, a pokud to zařízení má webový prohlížeč, tak může být použitý k instalaci. Výhoda toho webového frontendu je ten bohatý ekosystém, protože teď spousta lidí vyvíjí prostě pro web, takže jsou tam různý ty debugery, každý prohlížeč má ty nějaký developer tools, tohle všechno člověk dostane jakoby zadarmo. Testovací framework je taky velká výhoda. S tím jsme například bojovali s jasným instalátorem, jo, ten testovací framework pro QTčka a testovací frameworky pro web jsou na jiný úrovni. Je to přece jen znát, že to dělá výrazně víc lidí. A jedno z toho, co taky využíváme, je cockpit. V podstatě Agama je psaná, ten webový frontend je psaný jako cockpití plugin. A ten cockpit využíváme hlavně na to vzdálené přihlášení k tomu danému systému. Jo, že když to běží lokálně embedded, tak se na logování přeskočí, ale když se člověk vzdáleně přihlašuje k tomu stroji, tak se musí přihlásit pod rootovským heslem, který je tam předefinovaný, takže samozřejmě nějaký zero day a tak je možný, ale je to jen do instalačního prostředí. Není to tak, že by jakoby se ovládl server a ten se pak dál používal. To je prostě jenom do toho instalačního stavu. No, ta podpora pro zařízení, to jsem zařízení jsem říkal, a vzdálený přístup je samozřejmě jednoduchý, kdy je expouznutý ten port pro webový frontend, tak člověk akorát pozdraví při bootu, mu to napíše, kam se má připojit, když je to na té lokální síti a člověk se tam připojí. A normálně pak cockpit funguje přes jakoby, cockpit už má sám v sobě podporu právě volání dbusu, takže ten náš dbusí backend je pak relativně jednoduchý. V podstatě to volání z toho webu do toho dbusu je využití existující funkcionality cockpitu. Tak proč to má command lineovou podporu? Je to právě z důvodu za první možnosti nějakého skriptování. To člověk může nastavit, co se má dít, což pak o tom se ještě víc zmíním v té automatické části. Je to taky možnost to sledovat. Jo, že jsou systémy, které nastartují, například SUSE Manager, je, že nastartuje tu instalaci a pak potřebuje nějakým způsobem sledovat, jestli ta instalace probíhá, jestli doběhla, co se dělo. A dělá to v podstatě automaticky. A sledovat to na webu samozřejmě se dá, ale je to složitější, než se připojit na to dané zařízení a tam si pustit command line, nějaký sledování progresu, jak se to nainstalovalo, jestli se to nainstalovalo v pořádku. A pak samozřejmě nějaká možnost ladění, protože tam je možný přes command line si třeba vytáhnout logy, jo, zkontrolovat, co se tam dělo. A samozřejmě výhoda té command line je, že je relativně nenáročná a pak zmíním v technické části, tím, že to je psaný v Rustu, tak je to i dost rychlý. Tak, automatická instalace, tak v podstatě máme dva hlavní způsoby té automatické instalace. Jedno je přes definovaný jako datový soubor, který používá JSONNet. JSONNet je v podstatě kompatibilní s JSONem, takže se dá použít i čistý JSON, kde se definují hodnoty
hodnoty pro nějaký ty optiony, pro nějaký volby v tom instalátoru. A ten JSON má ještě výhodu, že to rovnou má podporu dynamických profilů. Že potřeba kouknout, dejme tomu, na vybírat disk podle nějakých kritérií, tak je možné v tom JSONetu právě přes dynamicky vybrat podle nějakých podmínek ten disk. Je to třeba co u klasického instalátoru, teď jsme zešli přes ERB, který generovalo XML soubor. Tak ta výhoda toho JSONetu je, že je kompatibilní s JSONem, což znamená, že se dá použít jak čistý JSON, tak potom část vygenerovat dynamicky. Další pak možnost je ten shell. V podstatě člověk dá tomu instalátoru shellovský soubor a ten využívá tu command line. V podstatě je to soubor volání do command line, ale nemusí to jenom do command line. Může tam být i všechno ostatní. Jestli je potřeba nějaký speciální zavolání na vzdálený server, na něco se zeptat, například co má přesně dělat, nebo nějaký stahování, když člověk nevěří tomu úplně, nebo když se mu mění třeba certifikáty, tak odkud si je má stáhnout, nebo když tam nějaký složitý odemykání, nějaký partition, nebo aktivování disku, tak to všechno se dá udělat. Je to v podstatě shell, který umožňuje všechno, co umožňuje shell, a tím, že to CDčko je live CDčko, tak v podstatě tam má všechny běžné command line utility. Dokonce jsou v tom i repozitáře, a je v tom zipper, což znamená, že člověk, když potřebuje, tak se je schopný v tom shellu si doinstalovat, pokud potřeba nějakou speciální utilitu na, před tou instalací nebo na nějaké zjišťování nějakých, pro nějaké rozhodnutí, jak přesně to nainstalovat. Dá se to doinstalovat. A ještě jedna výhoda je, že se to dá i bez spuštění. A to je zajímavý v tom, že v podstatě se spustí jen shell script, ale na konci se nezavolá install. A to znamená, že v podstatě on nějak nastaví ten instalátor, ale nepustí instalaci a uživatel se připojí v podstatě přes ten web, nebo vidí i ten webový frontend a už tam má ty jiné základní volby. V podstatě koukne se to tak v pořádku, nebo to ještě může změnit. Je to v podstatě, že si člověk může upravit ty výchozí volby automaticky. A to je právě možný přes ten DBASI backend, který drží ty data, takže pokud se to přes tu command line změní, tak se to okamžitě mění i na tom webovém frontendu. Je to dělaný přes DBASI signály, který řeknou, tahle hodnota se změnila. Takže člověk v podstatě dá se to jako pěkně ukazovat, že něco změní v command line a hned na webu se ta volba změní. A právě využívá se to i v těch třeba přednastaveních. Ten DBASI backend je i z toho důvodu, že kdyby to chtěl potenciálně použít někdo jiný, jako například nějaký právě ty sledovací softwary, kdyby nechtěli spolíhat na tu command line, ale tak si můžou napsat vlastní nějakou utilitku, která bude komunikovat přímo s DBASem a bude zjišťovat, co to teda přesně dělá. A výhoda ta pak hlavně pro nás jako pro vývojáře je, že ten DBAS definuje nějaký API a jsme pak schopni ho měnit, což jsme využívali pak na výměně některých komponent, které třeba byly pomalý nebo nevyhovovaly, případně zabírali příliš paměti, což je jedna z věcí, kterou jsme v začátku v Agamě dost bojovali, byla, kolik paměti zabírá. V podstatě, protože všechny ty, když je tam i embedded browser, všechny tyhle ty věci, jak to všechno běhá z paměti, a pak to množství paměti poměrně rostlo a ty požadavky minimální jakoby vzrůstaly na tu instalaci. Což na x86-64 většinou nevadí, ale pak jsou zařízení, kde je větší limitace paměti. Tak, takže teď něco o tom řešení, jak teda použít jazyky. V podstatě jsou tam 3 jazyky použitý. První je Ruby. Ruby je použitý na backend, na tu DBASI část. V podstatě tam je několik DBASích interfejsů, servisů a objektů. A část z nich je psaná v Ruby. A to z toho důvodu, aby využívali existující funkcionalitu v JASTu. Ta výhoda je samozřejmě, že to nestrácí se ty roky získávané různé featurey,
kompatibility a požadavky od partnerů, co přicházeli, co musí instalátor umět, co podporovat, tak to pozadí v tom jasném kódu je. Takže pokud se používá tenhle ten kód, tak využívá se existující funkcionalita. Momentálně se to používá hlavně pro storage, protože ty různé partitionování, podpora různých disků, třeba na S390, je dost netriviální. Takže psát to znova by bylo poměrně dost práce. A druhá část, který se to používá, je softwarový stack, kde ještě ten důvod je, že v podstatě hlavní knihovna na OpenSUSE pro softwarový stack je libzip, která je psaná v C++. A volat z Rustu C++ nebo z libovolného jiného jazyku je dost peklo, protože libzip používá poměrně hodně pokročilé featurey C++ typu templatey a mnohonásobná dědičnost a podobné věci, a to se z libovolných jiných rozumných jazyků dělá blbě. Takže pak druhá část toho backendu je psaná v Rustu. Proč jsme vybrali Rust, je hlavně kvůli rychlosti a bezpečnosti, a poměrně i ten memory footprint je nízký. A další velká výhoda Rustu je podpora v podstatě paralelního běhu. Jedna z velkých nevýhod Ruby je, že my v podstatě pro každý ten dvojbusy interface máme jeden proces. To z důvodu toho, že Ruby má globální lock, takže když se vykonává jedna činnost, tak není schopen se dělat i další. Takže pokud se zavolalo jedno dvojbusy volání a teď z něčeho jiného se volalo jiný, tak ono čekalo, dokud než doběhne to první a vrátí zpátky jakoby kontrolu, uvolní v podstatě ten lock. A to se ukázalo velmi limitující na začátku, takže v podstatě máme každý proces je na jeden interface v tom Ruby backendu. Což má další nevýhodu, a to je velký memory footprint, protože Ruby má garbage collector, takže ono nějakým časem roste a pak se zase smrskne. A pokud těch procesů, co takhle postupně rostou, tak je tam víc procesů, které jako rostou tak jako rozumně, ale ve chvíli jsme jich tam měli 5, tak už to žralo poměrně hodně. V podstatě jsme se nevešli do 2 GB ramky. V podstatě minimum bylo 4 GB ramky, což na klasických co a notebookcích serverech nevadí, kde ty ramky spousta, ale pak jsou zařízení, kde to byl velký problém. A byl to jeden z prvních feedbacků, co jsme dostali, že na určitých architekturách je to prostě problematický. Proto jsme právě začali jednotlivý ty interfejsy převádět do toho Rustu. A v Rustu je teda psaná i ta command line. No, musím říct, že ten Z dbus, který je pozdravě standardní rustí knihovna pro dbus, je poměrně pokročila, už jsem byl překvapen, co všechno umí, a pracuje se s ní poměrně pěkně. Takže rozhodně, pokud člověk píše command line nějaký tool, který komunikuje s dbusem, tak Z dbus můžu doporučit. Tak a na ten web se používá React. V podstatě je to z toho důvodu, že jsme se s Reactem trochu naučili ve chvíli, kdy jsme chvíli maintainovali v týmu cockpit. A tím, že jsme to chtěli udělat jako ten cockpití plugin, tak oba byla poměrně jasná mít stejný jazyk, jako používá cockpit. Tak, jak testujeme? Jak to v podstatě testujeme? Tak, testovací ten webový framework, co jsme si vybrali, je Playwright. Ta volba byla, v podstatě jsme vyhodnocovali jich několik, ten nám přišel jako nejsrozumitelnější, nejjednodušší. A jak to běháme, je v podstatě dvěma způsobama. Nějaký větší testy jsou v OpenQA, kde je přece jenom ten Playwright v podstatě umožňuje nějaké klikání v UI a problém je, že ve výsledku to pak udělá tu instalaci, což člověk nechce dělat někde libovolně, ale potřebuje si připravit nějaký prostředí, nějakou virtuálku nebo i nějaký fyzický hardware, ale který ví, že ho může přeinstalovat, může se tam něco dost pokazit, takže je potřeba mít nějaký bezpečný prostředí pro testování, a to OpenQA právě jakoby podporuje tím, že už standardně dělá testování instalace, takže není pro něj problém si připravit virtuální mašinu, na který pak pustí instalaci a vidí, co všechno se děje.
jsou tam i testy prostě s více diskama a podobné scénáře už jsou připraveny v OpenQA. A druhý, co používáme na testování, je GitHub Actions, což je continuous integration na GitHubu. Tam jsme díky kontejnerům, který ty GitHub Actions podporují, jsme schopni právě nahodit tu Agamu, zkusit si v ní proklikat, ale pak samozřejmě už ta instalace samotná nejde, protože tam ten kontejner je omezený právama. Dokonce je tam třeba i problém ošahávat si disky, protože GitHub neposkytuje úplně ten maximální privilege přístup, který by umožňoval šahat na reálný hardware, což Agama trochu očekává. Takže je to v podstatě na to vyzkoušení. Zase výhoda toho GitHub Actions je, že se to testuje dřív, než to jde do master branche GitHubu. To znamená, dřív než něco merge, vidíme, že to není celý kompletně rozbitý. Jo, že naskočí DBAS, webový frontend je schopný se dostat aspoň do té úvodní fáze té obrazovky a pak se tam udělá pár kliků, jestli to dobře načítá věci. Takový to základní úplně testování, aby jsme neměli v Gitu úplně rozbitý kód, to splňuje poměrně dobře. A pak to OpenQA používáme tak, že máme tři větve té Agamy. Jedno je staging, což je v podstatě ten Git master v Gitu. A na tom se běhá OpenQA, který to otestuje, tam dostaneme nějaký feedback, jak je to rozbitý, nerozbitý. Pak máme devel, to je v podstatě ve chvíli se vydá nová verze, tak se to oteguje v Gitu a pošle se to do devel projektu v build servisu. Ten je více stabilní, vydává se méně často. Asi momentálně to máme něco kolem jednou za dva měsíce. A pak ta finální část je v podstatě použití v daném produktu. To už pak záleží na v podstatě produktáci, kdy se rozhodnou, že teda je čas, že se jim to hodí, prostě třeba vydají nějakou betu, tak řeknou jo, a teď je čas dát ta novou verzi instalátoru, protože to nechtějí mít rozbitý předtím, než vydávají nějakou betu. V podstatě takhle tři různý druhy vydání toho instalátoru. Tak a nakousil jsem kontejnery. V podstatě jsme s nimi experimentovali. Kontejnery jsou super i na vývoj, kdy například, když je potřeba otestovat něco z poslední verzí Ruby nebo z jinou verzí Ruby, tak ze začátku, já osobně jsem používal třeba Ruby Env, který přihazuje Ruby na systému, ale pak se začalo objevovat potíže, že tam nějaké závislosti, nějaké knihovny třeba nebyly ve správné verzi, když jsem měl na systému Leap a vyvíjel jsem pro Tumbleweed. Takže v podstatě jsme udělali to, že máme kontejner založený na Tumbleweedu a v tom kontejneru se dají běhat unit testy, různé nějaké další zkoušení v daném prostředí, prostě zkusit jiný verze programu, než má člověk třeba na té vývojové mašině. A zároveň si tu vývojovou mašinu nerozbije. Je to třeba efektivnější než virtuální mašiny, což jsem používal dřív a třeba kontejnery v tomhle fungují líp. A v podstatě máme, jeden je ta není zmíněný, jeden je testovací kontejner, který má všechno plus ten playwright a ten používám v tom GitHub Actions, to je speciální kontejner, který je přizpůsobený pro ty GitHub Actions, aby se v tom dalo dělat to kompletní testování. Pak máme kontejner, kde máme v podstatě všechno, kde máme ten DBAS, kde máme command line a kde máme ten webový frontend. Tenhle ten kontejner si běhá vlastní systém, vlastní DBAS v sobě. Takže jakoby se tam nastartuje ten DBASí bus. A jediný, co potřebuje zvenku, je network manager. Takže v podstatě on pracuje tak, že má interní bus v tom kontejneru a pak má systémový bus z hostu a tam komunikuje s network managerem, aby nastavil síť. Samozřejmě ten kontejner musí být plně privilegovaný. Pak další možnost, když máme oddělený frontend backend a ty kontejnery navzájem se sebou komunikujou. Jo, ten první backend má vystrčený akorát port, ten webový port. Jo, že zvenku se normálně připíchnout do toho kontejneru. Ten další, v podstatě, ty si mezi sebou sdílej debusy, jak to jakoby, tu sessionu.
Jo, takže je tam jeden dýbací bas, který se navzájem sdílí mezi těma dvěma, že oba ho vidí. A plus teda je potřeba ten zase network managerový zvenku. A pak jsme měli ještě experimentální, kdy jsme měli víc těch servisů. Jsme to právě zkoušeli, že každý servis, v podstatě každý ten dýbací servis měl vlastní kontejner. A co bylo na tom asi nejpřekvapivější, že paměťová náročnost by řekl, že byla téměř stejná. No, že bylo jedno, jestli nám tam běží těch kontejnerů 6 anebo 2. Což mě osobně poměrně překvapilo. Jsem čekal, že to bude mít větší jakoby memory footprint. A proč jsme tady experimentovali s těmi kontejnerama? Protože ještě máme jeden projekt. A to je Iguana. A Iguana je v podstatě initrd. Jo, takový to úvodní, co se nabootuje. A je to v podstatě minimální initrd s podporou kontejnerů. Takže ta myšlenka je taková, že by se používala Iguana a v ní se spustil ty kontejnery s instalátorem. Jo, protože ta Iguana je plánována použít na víc věcí. Jo, tam se dají pustit i jiný kontejnery, teoreticky by se dalo jen naběhnout ten minimální systém a pustit třeba jen kontejner s FTPkem a nic jiného není potřeba. Ale pro naše použití by to bylo pustit ho a pustit tam kontejnery s instalátorem, který jsou poměrně jako definovaný, mají v sobě to, co potřebujou. Jo, a my už jsem za instalátor by poskytoval kontejner, nezešilo by se, co je v něm. Ta výhoda, když by ten instalátor byl jako kontejner a nebyl by jako v podstatě oficiální RPM, je hlavně pro podporu. Protože my bychom kontrolovali kontejner a řekli bychom, to, co podporujeme, je celý ten kontejner. My si v něm děláme, my zaručujeme, že kontejner funguje. A to, co tam používáme jako verzi Ruby nebo jako verzi Reactu, tak je v podstatě na nás. Ve chvíli, kdy se používá, tyhle ty verze se používají z oficiální jako distribuce, tak závisíme na tom, co je zrovna v distribuci a je tam prostě riziko, jestli to buď to rozbije, nebo mi potřebuje novější verzi, než je v distribuci. Tak to je výhoda toho kontejneru, že pokud naše, to, co v podstatě poskytujeme, je kontejner, tak je to čistě na nás, co tam používáme za technologie. A dokonce můžeme používat i něco, co jako není v dané distribuci vůbec podporovaný. A tím, že to je v kontejneru, jak řekneme, používáme to pro vlastní účely, takže kdyby tam byl pak nějaký problém, tak se akorát zjišťuje, jestli ten problém s nás týká nebo ne. A opravuje se podstatě nějaký subset z té, dejme tomu, z Ruby nebo z toho Reactu. A není potřeba to jakoby fixovat úplně všechny bugy v něch, v tom daném prostředí. Tak, to je zhruba o těch kontejnerech a teď samozřejmě oblíbený slide na závěr, jak můžete přispět. Pokud by někoho zajímalo, tak samozřejmě první věc je zkusit si to. To je asi tak, jako jestli vás to zajímá. Dokonce se tady našel člověk, co ho baví instalovat, tak možná vyzkoušet instalaci jinak. Takže rozhodně je dobrý jako zkusit si to, jak to vypadá, jak to funguje. Vše na GitHubu anebo na Open Build Servisu. Jo, na Build Servisu jsou ty ISA, těch různých stagingů, develop projektů. A na GitHubu jsou ty zdroje, v podstatě ten webový frontend, všechny ty backendy. Jo, nic mimo není, kromě tohohle. Dokonce i třeba definice produktů jsou na GitHubu. Jo, protože ta Agama samozřejmě umožňuje to, že když se instaluje nějaký transakční systém, tak má jiný požadavky třeba na partičnování. To je přesně ten důvod toho výběru těch produktů. Že každý ten produkt má nějaký jiný požadavky na ty standardní, jako ty standardní optiony. Jestli má být třeba právě standardně butterf s read-only rootem, nebo ne, tak se definuje právě v těch konfiguracích. A ty konfiguráky jsou taky dostupné na GitHubu. Tak samozřejmě přispět se jen programováním, jo, hlášení chyb, dokumentace, všechno možné. Cokoliv vás napadne. Nějaká pěkná grafika se rozhodně taky hodí. Kdybyste viděli, jak já kreslím, tak nic nemůže být horšího. A poslední věc, samozřejmě, jak přispět, můžete ohodnotit tuto přednášku. Je možný na webu OpenAltu ohodnotit přednášku, dát mi libovolný feedback. Dlouho jsem nepřednášel, tak já už jsem trošku zrezlej, tak rád si poslechnu cokoliv byste k té přednášce měli. Tak a máme krásných 5 minut na dotazy. Tak. Je to volný dotaz za to? Je to někde už vydané oficiálně, tak a mám. Já zopakuju otázku, jestli je
ta gama oficiálně vydaná. Otázka je, co si myslím oficiálně vydaný. Protože jo, je to tak, že poskytujeme ty ISO image, zatím jen v build serversu, není to na oficiálních stránkách OpenSUSE. A je to tak, že v podstatě je schopný to nainstalovat Tumbleweed, ten Tumbleweed funguje, ale není to tak, že by to byl jako ten, když si člověk stáhne standardní Tumbleweed ISO z projektu OpenSUSE, tak zatím nepoužívá Agamu. A pro Enterprise příští generaci by se měla používat, je to zatím stále v plánu, ale vzhledem k tomu, že ještě nejsou žádný ani bety pro zákazníky, tak samozřejmě na poslední chvíli se může cokoliv změnit. To ne všechno ovlivníme jako vývojáři, záleží, co se použije, ale je to v plánu používat jako pro příští generaci Enterprise Linuxu. A pro Leap 16 taky doufám, že se to bude používat, ale spíš dotaz na Luboše. Když se zastavíte u nás na stánku, tak Luboš řekne, ale co jsem se s ním bavil, tak plán je pro Leap 16 používat Agamu právě. Tak ještě nějaký dotaz? Jak řešíte autentizaci autory a šifrování na to při vzdáleném připojení do instalátoru OpenSUSE? Tak já zodpovím, zopakuju otázku. Jak se řeší autentifikace a šifrování při připojení vzdáleně na ten daný web? Dobrá část je, že my to neřešíme, řeší to za nás kokpit. Kokpit sám řeší vzdálený, umožňuje vzdálený přístup přes ten webový frontend. Jo, takže v podstatě řeší to za nás kokpit. To je v podstatě pro nás hlavní benefit toho, že Agame je dělaný jako plugin do kokpitu, je právě to manažování toho vzdáleného přístupu. Že my tam máme nějaký přednastavený heslo pro routa, takže vzdáleně člověk samozřejmě to heslo se dá změnit, takže pokud by ve firmě jakoby chtěli nějaký složitější nebo třeba jednou za měsíc ho měnit, tak můžou mít daný ISO a tam vždycky mít změněný to rootovský heslo, nebo se to dá udělat právě ty automatické instalaci, ještě pozdravě předtím, než naběhne to webové prostředí, tak změnit rootovský heslo na nějaký jiný daný, jo, třeba i vygenerovaný, když ve firmě by se používalo nějaké heslo, který třeba obsahuje datum, aby se měnilo každý den, tak je to možný. Je to v podstatě rootovské heslo v tom daném live CDčku. A právě používáme ten kokpit i na to šifrování. Takže co se dá udělat je, teď tam používáme ten self-signed certifikát standardně, ale samozřejmě zákazník, pokud by měl zájem použít svoje certifikáty, je to možný. Je to možný prostě na to ISO si je tam nějakým způsobem upravit si ISO, doinstalovat je, nebo od někud si to ověřit. Jo? Takže je to možný, pak je takové dostatečně flexibilní. Aspoň to z mého pohledu. Já jenom doplním, že kdokoliv, kdo se tam dostane, tak má vlastně rootovský přístup na tu image, protože kokpit je schopný pouštět komandy pod rootem. A co se týče třeba těch certifikátů, obecně je problém, že adresa toho je víceméně určitými náhodná, nebo nedá se vždycky předpovědět. Takže mít prostě certifikát, který říká, pro tuhle adresu je tady v tomhle případě problém. Je to problematický a je to problém třeba i se, máme přesně ten samý problém třeba i se saltem. Jo, že jak ověřit, jo, takový to iniciální, jak poznat, že opravdu věří, že se navzájem věří, jo, to je obecně jako problém šifrování, ten úvodní informace věříme si. Jo. Takže momentálně jo, pokud to má zákazník nějakým způsobem vyřešený, tak si může to ISO upravit, aby mu nějakým způsobem uvězoval. A uvidíme, co budoucnost přinese. Jo? Výhoda je, že právě tím, že se snažíme používat ten kokpit, tak pokud kokpit přijde na úžasný nový způsob, jak to vyřešit, který já nevím zatím, jaký by měl být, ale rád se nechám překvapit, tak my to máme v podstatě zdarma. Samozřejmě, pokud na to my přijdeme, tak to pošlem do upstreamu. Nemusíte se bát. Tak jo, ještě nějaký dotaz? Vypadá to, že ne, tak děkuju za pozornost a kdybyste měli, vás cokoliv napadlo, budu na stánku OpenSUSE, ale ne teď od dvou, protože od dvou bude přednáška Fedory a novýho webového instalátoru, na který se plánuju rozhodně taky přijít podívat. Tak díky.